Čau lidičky! Rozhodli jsme se, že dneska budeme mít natáčecí den a natočíme ještě jednu hru. A zahrajeme si Tanktober. Počkej, jak mám, že ovládání já? Ty máš tady... Q a vs. Ne, vs ne. Tak jo, mám to. Máš? Dobré? Já taky. Když tak zelený jsem já a Filip je červený. Ježišmarja, mi to normálně. No, počkáme teďka, až budeme mít super schopnosti nějaké. Tak jo, super schopnost. Tak mě blíž. Ty seš hajzl. Počkej si na svoji. Neboj, nezabiju tě. Ale jo, hrajeme proti sobě. Tak fajn. Ahoj. Oh. Oh shit. Oh shit. Moje kuličky mě pronásají. To znělo divně. Jo, to znělo. Počkej, počkáme si zase na super schopnosti. A já asi ne, protože já za chvíli zhebnu. Ne. Kolik je? Jo, tohle je dobré. 2. Aha, jo, vlastně já jsem zelený. Ne. Ne. Tak když. To byla moje metoda, jak to, že jsi chtěl udělat taky. Kulomet. Jsem k němu blíž. Koník. Fakticky? Skurník. Ne. Jo. Sakryš. Jej. A to zrovna byla Wi-Fi. No, tak máš problém. Oh ne. Oh jeda. Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Mě pronásleduje jedna kulička a tebe. Jo. A jeda. Ne. Beru to zpátky. Mě obrat. Oh. Ne. Hustý. Ty seš blbej. Aha. Ale ta remíza. Aspoň je to remíza. Není to remíza. Sakryš. Mini. Ty jsi si zrovna chtěl vychutnat. Tak to příští kolo nebudeme proti sobě a budeme si dávat ty věci a zkoušet je. Jo, ale pak se budeme zase zabíjet. Bereš? Jo, beru. Jenom si počkáme, až budou ty věci. Tak počkej, kde jsem? Ty jsi někde v tom nápise. Jo, už jsem. Ale. Mini. Ty jsi blbej. Malem jsem tam do ní věl. Já jsem v nápise a užívám si to. Ne, raketa. Jo, už jsem zjistil, co je ta raketa. Když je někomu blíž, tak tam jede, koukej. Ono to začne mít červený proud a... To záleží na koho ono to začne mít červený proud, třeba, když je to blíž k tobě. A no je to taková sranda. Ahojda. Ne. No. Počkej, počkáme si. To ještě není, ale musíme umřít. Sakryš. Dobré, je to vyrovnané. Teďka si počkáme, jo? Na super schopnosti. Super schopnosti, kde jste? Koník. Já už se vidím. Něco se tam objevilo. Nápise? Ano. Mělo by to být v nápise.
Jsi blbej? Kolem mě to úplně projelo. Aha. Ale úplně Dostal bez. jsi něco vůbec? Jo, už to mám. Ne. No. Hej, co to je? Já vím, kde jsi. Hej, počkej, Ondro, já to nevidím ještě. Dobře, tak se najdi. A nebo ne. Čus? Ne? Jo, jede tak tobě. Ne. Já to říkal. On vyhraje. Počkat. Ne, ne. Uf. Sakryš. Jo. Tam byla nějaká bumbác. Jo, to je velká bomba. Jo, vlastně. Divné je, že ještě zatím nevidím konec. Někdy... Mě to musí dosáhnout do sítě. Fakt? No super. Sakryš. No tak to za chvíli dosáhneme. Jo. Aby video nebylo moc dlouhé. Jo, přežil? No, ne na dlouho. Takže vám navíc. Jo, Ne, takže jo. čau lidi, Co když ne? tak dejte... Ne, ne, ještě ne. Ještě Přece ne? hrajeme tam to, že to budeme, já vyzkoušet, aby jsme A ne, ukázali, co to nebudeme. Ne, to je dobré. Dobře, tak tahle ta hra byla, jak jsme soupeřili proti Zobě. A teďka vám ukážeme ty všelijaké speciální schopnosti, co se tu Vysílej. vždycky objevují. Ano? Tak jo, budeme se střídat. Ten to bude mít vidět. Tak ten zabije toho druhého. Ne, nezabije. To objeví. Já budu čekat na nápise. A, už se tu něco objevilo. Jo? Takže, Ale lidi, nezabijeme se. takovéhle esko, no, vypadá to jako esko, tak to je laser. A koukejte, třeba když teďka udělám tohle, tak je to jako kdyby to jste normálně vystřelili kulku, akorát je to trochu rychlejší. O hodně rychlejší. A jo, počkat, No. na M-kem střílím. Vidíte? A takhle rychle ho zabiju. Ejda, kulomet. Tak počkej, teďka je velká mapa, takže se nebudeme zabít, budeme to jenom zkoušet třeba. Tak, už se tam něco objevilo, jak jsem to slyšel. Něco v nápise? Něco v nápise. Tak, to jdeme prozkoumat. Věď, ať pak vidím, jestli si něco vzal. Já nic nevzal. Jo? Co Tak. to je? Tohle je mega koule, se tomu říká. Vypadá to jako hvězdička, jak jste už asi viděli. Střel to někam do prci. Koukejte. A střelím to třeba takhle. Ojda. A když to se ustane, tak se stane jedna taková věcička. To dělá bum. A ty střepiny, které vás to, tak vás prostě Tak já vám zasáhnou. ukážu takovou věcičku, Ej, ne, která umí střelit i přes dní. ne. Jsi teda hodnej. A to jsme taky zavili jednou, takže? Dobré, ale teďka už ne. Tak jo, to je taky dobrá mapa, takže super. No, takže jste viděli pár a teďka tu ještě zbývá kulomet. Jo, kulomet, ale ten už jste viděli, jak jsme proti sobě bojovali, ale Ale stejně... ne pořádně, My vám ještě řekneme, jak ho používat, protože několik lidí to vůbec neví. protože oni si to... Což nechápu, protože oni to teď zmáčknou a myslí si, že vystřelí prostě mega božstvo kulek. A Wi-Fi! Jo, Wi-Fi jsme ještě Ale neviděli. střelíka do mě, jo? Neboj. Já se tam jinak nejdřív musím dostat. Ne, tady je zeď. A co jsi myslel? Ty už Aha, něco máš? já už něco mám. Co máš? Já mám asi, počkat, já zkusím zjistit, co to je. Počkej. To bude, myslím, kulomet, nebo to bude mega kulka. Jo, to je mega kulka. Tu už jste viděli. Bacha. Tak, a teďka je navigovaná raketa, kterou ovládáte vlastně šipkama normálně. Bacha, Takže bacha. běž pryč. Počkej, No, odejdi odtamtud. počkej. Tak se vem ty věci, co tam jsou. No, já si vezmu Esko. A ty, ať jdeš vidět, běž. Tak jo, ukážeme, ale nebudu tě střílet, jo? Ne, schválně, zkus mě s tím prohánět. Tak fajn. Vystřel to na mě. Směrem na mě. Jo? A teďka tu navigovanou raketu ovládáte šipkama.
tím pádem on nemá vlastně skoro šanci uniknout, protože to přesně na něj namíříte. Ejda. No, tak trochu se to nebylo. Tak a teď už nám vlastně zbývá jenom ten kulomet. Ne, ještě raketka. Nám zbývá. Normální raketa, no. Normální raketa, no, to je dobré. Bum, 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 bum. S ní je vždycky sranda. A To je ne, bumbác. to je zase bumbác. Může mít, já ještě neměl. Dobře, tak si ji vem, bumbáce. Ale jak se mám dostat? Jo. Bum, bam, bam, bum, bumbác. Takže ukážem si bumbác. Já mezi tím zkusím v nápise najít jinou. Ne, to vždycky uslyšíš přece. Jo, už se to vyrábí, takže něco tady bude. Kulomet. A tohle, kulomet, super. ten beru. Takže. Tak ukáž bumbác, který už jsme stejně ukázali. Ještě nastřílej, až ukážeme bumbác. Hej, jestli to pojede ke mně, tak tě zabiju. Ojej. Bumbác, ne. O, A počkej, já si vezmu tu Wi-Fi. počkej, ne, Wi-Fi teďka neber. Já vám teďka ukážu, jak funguje kulomet. Počkej, ještě ne na mě. Koukejte. Takhle funguje kulomet. Schovám tady. Někde to prostě namíříte, kde byste to teda chtěli vystřelit, třeba já A tady. držíte. A držíte to. Ať A se zabije to tě. nahraje, ale většinou vás to zabije, protože ty kulky lítají všude možně. Raketka. A teď už nám chybí jenom ta raketka, která už by se tu měla každou chvilku Jo, objevit. to je velká mapa, tady se objeví rychle. Jo, už se vyrábí, tak jo. Tak, Ten nápis mi tam štve. jo. Ten je hrozný. A nejhorší je, že ho nemůžete nějak odstranit. Kdybyste zjistili, jak byste ho mohli odstranit, prosím vás, napište nám to do komentářů. My bychom to hrozně moc ocenili. Jo. Počkej, něco bude. Hej, nestřelej do prázdna. Ah, Jinak já zastřelím tebe! To jsem neměl dělat. Tam byl bumbás. A však. Jo, poslední. Tak jo, tohle je poslední. A teď najdeme tu raketku a nebudeme se zabíjet. Nestřílejte, prosím. No, a nestřílejte, prosím. Tak trochu se to vymklo kontrola. No, tak vám ještě jednou řeknu, že jestli se tam teďka, neběr to, jestli se tam teďka ta raketka neobjeví, tak asi už bude konec videa, ale... Jo, můžete to mít jenom takhle na no, takže už je to asi konec. No, raketka se tam zrovna objevila, takže Tak tady to už bude určitě. Poslední toho, no. Tak tohle je poslední, už naposled a nikdo tady nebude střílet, Filipe. A to bude Shark Style tohle poslední. Ano. Pokud se to tu objeví ovšem. Ne, Esko neber. Potřebuji někde zaplatit. A umlem to někoho zabije. Štěstí. Štěstí mám, já štěstí mám. Já jsem asi něco vzal? Vzal? Vážně? Ne, nevzal. Co jsem říkal? Co to je? No, nevadí. No, takže, to vypneme, no. když tak dejte tady tuhle tu zase věc, kolem které kroužím. Tu, která je vedle, vůbec nepoužívejte, nějak k ničemu. A když tak, jestli si chcete zahrát Tank Trouble, tak to najdete na Web Games. A nebo můžete i na super hrách normální. No. A píšete Tank Trouble. Tady to máte na tom hnusném nápise. Wi-Fi. A Wi-Fi teďka neřeš. A no, tak vám teda přejeme hezký... na to, já nemůžu hýbat. Tak Tak jo, vám naposledy dáme Wi-Fi. Ne, Wi-Fi už nebudeme dávat. Klikni. Takže, čau. Ne. Filipe, řekni taky čau. No tak, fajn. Tak, Cusak.